dělník Maka, a to je normální. To je normální, chlapi. Tohle je normální. Že vole, on za hranty má to, co nikdo z nás nemá, a makáme. V práci, vole, člověk, vole, hlídá, vole, marketu a cigán jde tím na jeho zmrdu českej. A nikdo ti, vole, nepomůže. Tohle v tom státě se děje. A vy ještě jdete a chráníte, ty vole. A chráníte je. Víte se, chlapi. Ještě na obvodní oddělení, co? Tady máme tam a z důvodu.
Thank you.